Takže ještě než se pustíme do tohle videjka z celého turnaje, tak bych vám všem chtěl říct, že celý ten turnaj jsem streamoval na Mikiku _Martix, kde streamu každý jediný den, streamu tam různé soutěže, hrozně často tam děláme soutěže zároveň i o peníze, ale streamu tam i turnaje, rankedy a prostě všechno možný okolo Fortniteu, takže si budu vážit, byste tam někdy nezapomněli určitě dorazit, získáváte tam i odměny za sledování, ty si potom můžete vyměnit například za cash, takže tam určitě někdy dojděte a jdeme se pustit do videjka. Užívejte videjko a čus! Jo, tady se... 121! 20? Co se mi to stalo? U mě fullbox! Dead! My jsme nejlepší duo. Jedno! Dead! Co je nuly? Ty jsi ho nezabil? Nebo zabil? Já to nepoznám. Zabil. Tady, kámo, tady. Za tím stromem, I guess. Tady! No. Markni, jestli tam jsou šoky, já proto půjdu. A tam nechoď. Pičo, já se teď osprchu a týbek mi napíše, že mám masný vlasy, tak kdybys napsal. Je tam ty debil, ty pro někoho koukej. OK. Co to je za hajčum? Mají to ale divně connectlí, počkej, tak já to čopu tam vzadu ten connect a ty to čopuj tady ten connect. Ne, oni to mají na stromě, že jo? OK, oni mají všechno connected. Kolik máš roků? 0. Já to full tarpnu. Mám 0,55, jo? OK, ty tak mi potom budeš dávat hardy. Tak. Na vole u mě! Jo. Bacha. Na. Dík. Kolik máš, Met? Za náma. Po náma, do nás. Mám medkit, jo? Mec, 3-0, nad náma. U mě. Pojď, ne, tak nic. Ne. Kudy půjdem? Tady. Tady musíme jít. Asi dám medmista, vyskáču to. Jsem jen. Když se dostaneš ke mně, tak já chillu. Já mám lepší, já mám asi lepší to. Já tak chill. Mám 2, 1, no 2. Furt tady, jedno, Dead. nice. Šoky, kde jsou šoky? Mám mec. Aspoň, že tak, popůl met. Na vole, full box. Dead. Tam je duo já myslím, že to je jeho teammate. Já mám na každý vole týpka. Ty bičo, ještě, že jsem ho dorazil. Potřebuji čak, jo? Nemám, mám jenom 2-0-2. 2-0. Pod náma, čekuj to, ať mi tady. Jo, tady, bacha. Já to tarpnu, full to tarpnu. On půjde. Tarpu do 0, jo, mám 0. Na. Jistě nemůžu dát, to taky nemůžu. Tady možná. Čopni, no, tady. Někoho musíme insta zabít. Prosím, půl, nám nepůl nic. No má jedno tamhle. Tak pojď ho. Já už mám sickness. To nebyl on? Já mám taky nemám mec, jsem dead. Jsem dead. Taky nemám mec. Jedno, full box. Dead. Má jedno, nechal jsem jdu jedno. Já už proto nemůžu jít do zóny, kámo, ale. Musíš z toho můžeš dostat. Ne, já už mám sickness. Aha. Nice, nevadí, kámo, musíš rychle vzít ten šok, tam byl šok, nice. Já nemůžu ani sickness. Skoč do toho. Skoč ho, full skoč. Míňa, dávej míňa. Já jsem prostě, kámo, mě táhne proud, prostě, kámo, mě nás. Ze zádu jde, tady za těma šutrama, tady, koukej se mnou. Na zipláně, jedno, málo teda ne, no jako, nice. Aha. Dead, nice. ty piču, pojď rychle ke mně. Já jsem nechtěl brát body. Tak to třeba Jo. byla nejvíc nečekaná věc, že se stane. 4-0-4. Kde? Tam jsou Aha. Dostal, ne, drž. Edit kouny, super. Nice. Tady je jeden, tam je jeden. Hej, nechceš jít toho biga? Ne, já mám 6 sliceů pici, já potom tady na slice. 4-0-4. Tady nejste šoky, já mám ty rukavice furt, tak já mám 6, já ti můžu splitnout 3 a můžeme chodit aspoň spolu. Musíme jít. Zkouš si mít nějak smart, ať nedostanu. Dobrý, šel jsem fakt dobře. Berem high? Tak pojď. Máme hodně mec, to můžeme si dovolit. Já to někde zkusím to. Tady jsem to connectnul. OK, já taky, I guess.
Já jdu stavit dopředu, ty šuť, já jdu dopředu. Ať to máme. Dávej mi podlahy. Dávej mi podlahy, oni mě podkopou, maybe. Šukou někde, bacha. Mám 3-0-0, ale chill, mám to dostavený až do zóny. A pojď grifovat tenhle asi. Za 110, má jedno na tom budu. Tak zní strom, nemusíme grifovat ty co nejvíc chillou, tak tyhle pojď. Mají železo, kámo, ty musím A spamovat. co mají tady? Úplně skáptem typek. Tak zní strom, ničím, prostě to nejde far. Nice, máme to back. Tady nič, tady ty v železe. Nemají nic, kam. Jo. Máš náboje? Já ti když tak dám. Jo, já ti tak dám taky. OK. Já mám 5. Tady! Šok! Crack! Nice, kámo, hezky mi. Já stavím, já nemám EC, ale. Musíš mi dát hardy. Čeknej hardy. Na. Ber. Počkej. Ber. Dostav to těch hardů. Ok. Pojdu trošku up. Vzal to? Tady! Nice. Den, no, oni ho vzali. OK. Tady tyto. Ne, ty pod náma, ty nejvíc chillou. Jo, ty pod náma. Spamuj. Jedno! Taky, kámo, asi 50-40 white, I guess. Spamuj. Croucho, nemají fakt nic. Hlavně bílej. A má málo white, on má jenom shieldy. 60 white! Dead. Nejdu. Grifuj druhýho. Ono ještě resne možná. Grifuj ty buildy, já jdu stavět. Já trošku dropnem, ne? Jo, dropni. Ono resne, Loki, neresne. Neresne. Crack! Mám možná kill, mám kill, ne, nemám kill tam dole. Musím ještě dropnout. Mám 100 mec. My se podívejme s mostem, mám 200 mám. Ok, tam je všechno. Tady, jedno! 30 white, ať ho nevezmou hlavně. No, vzali ho, samozřejmě. Zase white? Duo. Mám 5 buildů, jo? Nice, solo. Tady. Čopli. Já jsem neumřel. Jdu pro mec. Já jsem mohl odpalu s tím mám asi. Nemá nic, nemá mec. No taky ne. Nepojď, ale. Dal jsem mu za 20. Za 20 a měl 12 HP. Dal jsem mu za 20 shotgunem. Měl 12 HP. Kavic tam máš na nic, jo. Pojďám to nahoru. Protože jsem skočil bez šoku. Top 12. Hodně tohle. Dobrá. Máš far. Dobře. Boxu. Strašně to chcípá, teď. Okay. Nice. Nefokus se, haj, to ti mrdá. Kudy já nevedím. Teď to back, do vonky, zpátky. To posun furt. To není moje jak? Nice. Top 7. Nice. 300 mec. Top 6.
monkey tohle. Nice, ještě mec. Opět. Má jedno. Nevadí. Nevadí. Píčo, to je škoda.